nejlepší lidi, top 10 fejky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Ahojte u další topový 2minutovky, tentokrát s pětkou největších tanečních virálů. Asi by sem patřil hříšní tanec a samozřejmě zvračka, na kterou si troufají tanečníci po pátém panáku na večírku běžně, i když následky bývají tragické. Nebo i ta lambáda z konce 80. let, později asi Ice Pego a Michel Tello a Sereje od Las Ketchup, ale nakonec se na páté místo probojovala Macarena od Los Del Rio. Tenhle slavný tanec od choreografky Mijefraj nesměl chybět na parties, oslavách nebo třeba finále slavného amerického Super Bowlu. I po letech si ho přitom pamatují nejen milovníci 90. let. Čtvrtému místu vládne filmové plátno. Mia Wallace a Vincent Vega v Pulp Fiction rozjeli svoji taneční show za přísného dohledu režiséra Quentina Tarantina, kterému herec John Travolta nabídl vlastní taneční nápady. Quentin pak do částečné improvizace křičel figury jako plavec, Batman a další. Uma Thurman to s Johnem pak brali po svém na pozadí naučených tanečních figur z 50. let. Na konci roku 2022 přes 4,5 miliardy shlédnutí má Gangnam Style od korejského hudebníka Psy. Na diskotékách si snad už všichni návštěvníci zatrsali na tolik omílaný hit se speciálním tancem znázorňujícím jízdu na koni a házení lasem. Choreografii z videa Psy nakonec učil i mnoho osobností, například Ashera, Britney Spears nebo MC Hammera. Na Harlem Shake jsme vás upozorňovali v sedmičce nejšílenějších tanečních kreací a upřímně Harlem Shake opravdu nejšílenější byl. V roce 2013 přitom vládl celému světu. Prováděl se v těch nejrůznějších variacích pasmenů, komiksových fandů, kancelářských pracovníků, školáků, mechaniků, hasičů, vojáků a všech možných stylizací. Nakonec styl byl na každém, hlavně aby to bylo co nejvíc crazy. Wednesday tanec z Netflixovského seriálu ještě pořád bourá sledovanost na všech sociálních sítích, včetně TikToku, kde se šířil vlastně nejvíc. Vymyslela si ho sama protagonistka hlavní role seriálu Jenna Ortega. Mimochodem během prvního dne covidu, který jak posléze zjistila, měla. Zatímco v seriálu tančí na skladbu od The Cramp, TikTokeři si k tanci přidali píseň Bloody Mary od Lady Gaga. Ta si nakonec na TikToku sama tanec ráda vyzkoušela. Tak jaký taneční virál vás bere úplně nejvíc? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!